Dovolte mi, abych jménem zvykoveckých hasičů vám poděkoval za krásnou soutěž v roce 2014 a neméně hezké ceny. Radiostanici Hitera používáme běžně k našim zásahům a za finanční dar jsme nakoupili příslušenství k dýchací technice od firmy Dräger. Už teď se těšíme na další roční ankety v roce 2015. Děkujeme.